Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa z Color Switch. A jestli se nepletu, tak už osmý díl. A tentokrát máme tady další aktualizaci, jsem si dal. A tentokrát je to Den svatého Patrika, což se tak jmenuju, takže je to den, jako kdyby mě, ale ne, já nejsem ten Patrik, ten pravý, co má ten svatek, ale teda prostě ten den. No, ale je to den svatého Patrika a já se jmenuji Patrik, neboli Patrik 57 na YouTube. No, a je to dobré. Můj den, tak jo. Jdeme si to zapnout. Už tady vidím nové. Dvě nové jsou tady. Je tady to Solar a Up Down. To jsem ještě nikdy nehrál a nikdy jsem to tady neviděl. Takže nejprve si zkusíme to Up Down a pak to oranžové hned nad tím. Takže první to Up Down. Tak uvidíme, co to bude. Jo, tak to znám. To je aj jedna taková hra. Prostě to znám. Jenomže tady je to trošku jinak, tady musíte přeskakovat na modré a na žluté políčko, ale tady, teda, ale v té hře, tam je to horší, tam je to zase, že si musíte vyhýbat zdím, protože když narazíte, tak zemřete. A pak je ještě jedna taková hra úplně stejná, a tam se zase musíte tak vyhýbat zdím, ale jestli vás dožene, to za vámi, prostě je to nic, tak vás to zabije. Ne, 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 ne. No, teď jsem se teď jsem moc kecal a kvůli tomu jsem ten dával pozor. No, jinak jsem vám chtěl ještě říct to, že toto video bude kratší, aspoň tak nějak 20 minut, možná i kratší, 15, nějaké jenom tak krátké. Jinak jsem už po dlouhé době nevydal žádné video. Někdy to bylo, že jsem neměl náladu a někdy to bylo, že jsem neměl čas. Nevyšlo mi na natáčení. Jenom jsem asi dvakrát jsem už chtěl natáčet, promiňte, že jsem bouchl do mikrofonu. Dvakrát jsem chtěl natáčet, ale v ten den se mi to nevyšlo. A ostatní dny to jsem neměl náladu. Dneska mám náladu a taky mám čas. Jo, mám. No, a taky jsem vám chtěl poděkovat za všechny odběry. Všichni, co mě odebíráte, fakt děkuji, je tam už 56, i když minule naposledy jsem říkal 55, ale to je jedno. Každý odběr se mi hodí, každý odběr je dobrý. A jdem dál. Updown mě docela nudí, on je to takové a už je to rychlejší. Ono to bylo takové pomalejší, ono se to pomalu... Ne! Ono se to pomalu zrychluje. Dobrý, tak už chápu, co to je, jako. Tak, teď. Aha. Aha. Reklama ne, prosím, jenom to ne. Tak, chvilku počkáme, jedna. No a dobrý, skipneme to, zase nějaká podivná reklama na nějakou hru. Ještě ne, teď. Yes, odhadl jsem to dobře. Teď. Yes. Máme to. Ale bude to těžší. Já bych to řekl do pětky. To dáme do pětky. Tak jo. A mě to úplně, mě to překvapilo. Já myslím, že to jede až ke mně. On to nejel až ke mně. Oh, za 10. 20 dokonce. On tahle bá za 20. Chápu. Už to umím. Yes! Tyjo. Tam ta hvězda byla za 20, tyjo. Oh my god. Koukejte, jak to přibývá úplně. Oh. Tak počkat, když už máme tolik, tak já bych si něco chtěl nově něco koupit. Tak, kde to je? Jo, už zapomínám, kde se to kupuje? Tady? Jo, můžeme roztočit kolo, tak jdeme roztáčet, jsem úplně na to zapomněl. Když už, tak jdeme roztočit. Prosím, 99, 99, stůj! Zase desítka. Předtím desítka, teď desítka, jo. Tady tohle, tak. To,
Ty, toho máme otevřené už hodně. Tak máme 148. Já si jdu kouknu, co tady je. Aha, to je zálevly, to se odemyká zálevly. Já nevím, že máme toho naštveného smajlíka. No to je jedno. Ani tu kostru nevím, že máme toho, nevím všechno, že to máme vůbec. Tak si otevřeme tuhle tu special za stovku. O, pěkná, tu si dáme. A můžeme pokračovat dál. Tak. Teď to změní barvu, jo. To víme. Jím to musíme dobře odhadnout. Jo, dal jsem to. Tak jo, OK. Tady to up down, to by stačilo, stejně to mě to nudí, ale jdeme tohleto, je to nové. Tak ukaž. Asi možná už vím, o co se jedná. Jo, už vím. OK. Aha, to je černá díra. Reklama. Joj. Ještě tady. Tak. Ne! Ale... Tak jo. Teď už to vyjde. Yes, dobrý. Můžeme jít dál. Tady jsou už čtyři. V předchozím bylo tři teď. On to se asi bude přibývat. No, asi jo. No, ne asi, ale spíš ano. Tak jdeme dál, rychle. Už chci jít. Tady bych to řekl, že tak do 10 dáme. Tady jich je už 6. Jo. Tak. Yes, to bylo lehký teď už. Už jsem na to zvyklý. Tak kolik bude teď? 4, ale je to takový těžší mi přijde. Dělej. On se to tačí dost rychle. Tak teď. Myslím, že už jsem to špatně odhadl. Yes, dobrý. Ježiši, je youtubering, ale je to Praha a to nic. Youtubering, reklama youtubering. Falešné zakašlání. OK, máme pětku za sebou, jdeme na šestku. Do desítky. Půjdeme do desítky. Tak. Růžové, žluté. Mod. Ne, já jsem špatně. Ne. Sakra. Fialová. Žlutá. Modrá. Fialová. Žlutá. Modrá. Filová. Yes, tady jich bylo 7, ani jsem si nevšiml. A jinak asi zatím natáčíme asi tak 5 minut, něco kolem. Žlutá, modrá, žlutá, modrá. 8. Mně to přijde méně, jako... Kolik teď? Taky 8. Filová, růžová. Žlutá, modrá, fialová, růžová, žlutá, modrá. Juhu, jdeme dál. 9. To se otáčí nějak pomalu strašně. Modré, žluté. Jelej, fialové, růžové. Tak jo, jdeme na desítku, poslední. Tak, fialová, modrá, co? Ale, no tak nic. Tak jo, modrá, žlutá, růžová, modrou, prosím. Děkuji, teď žlutá. Žlutá, růžová, modrá.
Teď zase žlutou. Ale jak to, že to jde dovnitř, když s tím na tu růžovou? Tak jo, už nebudu nic riskovat, prostě tak. Tam je toho 9, aha, ty jo. Tak už nebudeme riskovat, prostě to uděláme a uděláme. Tak, tak. Poslední kolečko. Yes, dali jsme to. Tak. Aha. Tak, teď si dáme. Valentín ne, ten nám už skončil. Počkat. Reverze? To neznám. Nebo jo? Aha, už to chápu. Prostě padám. I am the champ. Au. A no tak. Další reklama, že? Bože, tady by to chtělo cenzuru. Škoda, že ji tam nemůžu dát. A mně se zdá, že už jsem to hrál, ale mě to tak našlo, že jsem to přestal tohleto dole hrát úplně. Tak to Races, nebo co to je? Tady jsme už tohleto hráli. Tak jdem. Dělej, dělej. Jdem. Fialová. Fialová. Teď žlutá. Teď se nám, teď říkám vážně, teď se nám to trošku seká. Protože jestli se nepletu, tohle jede přes Wi-Fi. Takže tím pádem se to bude trošku sekat. Žlutou. Jsme zatím první. Dělej růžovou. Už nás dohání. Teď. Filova. Já už myslím, že jsem to zvoral pomalu, jsem se úplně musel soustředit. A natáčíme asi tak 10 minut. Jo. Tak to ne, já nechci něco, co se mi seká. Zahrajeme si něco, co jsme ještě nehráli, ale musí to být něco, co se neseká. Slide, to jsme nehráli. Nebo hráli, ale já už si nepamatuju, co to je. Ne, nehráli? Je to, co? Já to nechápu. Počkat, jo, už jsem to pochopil, už jsem to pochopil, jo, to si prostě ovládám. Tak to je docela jednoduchý. Docela, ne, to je jednoduchý. To můžu ovládat sám, prostě prstem přejíždím po obrazovce a tím pohybuju tou naší postavou, prostě. O, tak to je několik hvězdiček, o. Co? Já myslel, že... Já myslel, když se bouchneme zdi tamte, do té prázdnoty, že nám to nic neudělá, ono nás to zabije. No, tak to kdybych věděl dřív, že... To bych rád jako chtěl vědět dřív. Taky opatrně. Přejdeme to na rychlo, ať je vezmeme skoro všechny. OK, dobrý. Tohle taky, 8 jsme dostali, 8 hvězdíček dostaneme. To je jako docela dobré. Proč ty reklamy? Proč? Jsou skoro k ničemu stejně. A co je tohleto? Nějaký film nebo hra, která má jenom... No, je to nějaká hra. Já chci hrát dál, tohle mě docela baví. Až na to, že to je pomalý, ale nevadí. O, tohle už je těžší. Ne až tak moc, ale je to takhle těžší už. Jezdu. Dobrý, nevzali jsme všechny, ale dobrý, 10 hvězdiček máme za tuhle mapku. Dáme to do 5 a pak bych už pomalu ukončoval to. Opatrně. O,
opatrně. Musím přiznat, já tam fakt nic nevidím, protože já si prstem zavazím na tu svoji postavu. No, tak. Já už bych to Tak, do té pětky, dáme to do té pětky a pak bych to už ukončil. Říkám, takové kratší video, prostě jenom. O, tam je za 10. O, dokonce za 20. Tak mám 25. O. A jak to pojede teď? O, přesně 150. Tak jo, pětka. Poslání. Ne. Ale to nešlo. Ono by mě to zabilo, anebo šlo. Jako, já si myslím, že to nejde, ale... Že by to šlo. Aha. To jde. Jo, ale to bylo už tak natěsno úplně, že jsem si myslel, že to ani nejde. Oh, všechny jsem pozbíral. Rovných 10 hvězdiček. Yes. Tak když už jsem dlouho netočil, tak dám ještě jeden navíc. Ne, nechaj ma. Rychle, ne, nech mě. Malé mě to zabilo. Opatrně, jinak mě to tady zabije. Dobrý, projedem. To byl fous. Jest tak. A já už to jdu ukončit. Možná je to asi tak 20 minutový, jak jsem říkal, 20 minut nebo 15. Ale asi tak 20. Takže, dobrý. Takže snad se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, dejte lajky, po případě odběr, kdo ještě mi nedal. Takže čuste lidi a uvidíme se u dalšího videa z Color Switch nebo z nějakého vlogu, z nějaké hry a všechno a to jde prostě. Takže čau.